Ahoj, jmenuji se Míša Pátělová a dneska se naučíme prvek s názvem Butterfly. Butterfly je mírně pokročilý prvek. Pokud ho chcete zkoušet, měli byste už umět invert, a z invertu zaseknutou vnější nohu, to znamená Gemini. Po případě kolenový boční šplh a z něho se bezpečně dostat do prvku Star. Než polezete na tyč, nezapomeňte se důkladně rozcvičit, rozehřát a protáhnout. Taky samozřejmě zkontrolujte, jestli vám tyč dobře drží, dobře si ji utřete, po případě použijte magnézium. Pojďme si to teda ukázat. Butterfly budete potřebovat úchop, kterému se říká split grip. A je to tady ten. Je extrémně důležité, abyste měli proplé, zpevněné lokty a pevná ramena stažená dolů. Budete se z nich vytahovat jakoby co nejvíc do výšky. Od spodní ruky, teď momentálně je to teda ta horní, protože potom budete hlavou dolů, se budete odtlačovat. Tak a teďka ještě něco k těm ramenům. Až jste hlavou dolů ve split gripu, strašně špatně se chápe, co to znamená zpevnit rameno, vytáhnout se z něho. Doporučuji už při rozcvičce, když se budete protahovat záda v kobře, si několikrát takto sjet, aniž byste krčili lokty do ramen, a zase si z nich vytáhnete, co nejvíc dokážete. Takhle vlastně schovám krk, takhle ho ukážu, co nejdelší dokážu. A tohle přesně je ten moment, který vy potom potřebujete nahoře na tyči, abyste měli to rameno co nejvíc pod kontrolou a abyste se dokázali od něho opravdu bezpečně odtlačit. Ukažme si butterfly krok po kroku. Uděláme si invert, nezapomeňte, vnitřní ruka je níž. Zasekneme vnější nohu, kolenem, špička musí směřovat šikmo dolů. Horní ruka zůstává tam, kde je, není zavřená pod kolenem, má svoje místo na tyči. Spodní ruka se přechytí dolů na tyč tak, aby ukazovák ukazoval po tyči směrem dolů. Nedávejte ji moc nízko, takhle byste se od ní nedokázali odtlačit. Začínejte z mírně pokrčené ruky. A až byste po cestě cítili, že vám to nejde, tak si teprve potom sjedete níž. Začnete se od té spodní ruky odtláčet a stáčíte svoje tělo proti tyči. V tento moment jsou obě ruce proplé v lokti a důležitá věc, to spodní rameno, vytahujete se z něho, máte ho pevně. Horní noha se pokrčí, v zádech se prohýbáte. Jak z toho naspět? Stejnou cestou. Opatrně dotknu se bokem tyče, spodní ruku dám zpět na svoje místo a můžu zase přes invert pěkně dolů. Varianta, kdy nahoře držíte za takto zaseklé koleno, je trošičku jednodušší a řekněme esteticky méně hodnotnější. Až se v tomto prvku budete cítit trošičku lépe a bezpečněji, tak se budete snažit o to, abyste drželi až za achilovku, koleno je tam samozřejmě taky, a prsty budou tím pádem směřovat směrem nahoru. Vypadá to potom takto. Mám pro vás ještě další dva způsoby, jak se do butterfly dostat. První z nich je pro vás, kteří se ještě úplně nekamarádíte s invertem a vede přes kolenový šplh, neboli přes boční šplh. Kousíček si vyšplháte a dostanete se sem.
do prvku s názvem Star. Chytíte se horní rukou pod kolenem tak, aby palec ukazoval směrem nahoru. Spodní rukou pojedete níž. Odtlačujete se od spodní ruky, jste pevní v tom rameni. A zkusíte se přetočit. Pokud se vám to přetočení nedaří, tak si po cestě sjedete, nebo ještě předtím si sjedete tou spodní rukou. Zkrátka trošičku níž a bude to jednodušší. Naspět se dostanete zase sem a odsud bezpečně sjedete dolů. Další způsob a asi ten nejnáročnější je přes krucifix. Tak, dostanu se do krucifixu a teď už pracuju stejně, jako bych šla z Gemini, akorát tady nemám takové jištění kolenem, takže opatrně, spodní ruka dolů, odtlačím, achilovková noha zůstává už tak, jak je, možná může o malý kousíček se posunout níž a dodělám. A můžu zase opatrně stejnou cestou přes krucifix a invert dolů. To bych nebyla já, abych pro vás neměla malý bonus na závěr. A to je stojka, takzvaná butterfly handstand. Uděláte si krucifix, přetočíte se bříškem k tyči, ruce dáte ani ne úplně blízko, ani ne úplně daleko, zvolíte takovou zlatou střední cestu, každopádně všechny prsty směrem dopředu, ruce na šířku ramen. Noha, kterou máte v krucifixu achilovkovou, ta tam zůstává. Můžete si ji pojistit trošičku lépe, že se zaseknete kolenem. Druhou odlepíte a prohýbáte se. Ze stojky můžete jít více do způsoby. Buď se přetočím a sejdu přes invert, anebo se skočím na jednu stranu tyče. To byl Butterfly. Doufám, že se vám tutoriál líbil. Nezapomeňte si kliknout na odběry, ať nepřijdete o další tutoriály. A taky mi nezapomeňte do komentářů napsat, jaké prvky nebo kombinace byste si přáli příště. A já se na vás zase budu těšit.